mít zákaz do fitka a nebo nemít v životě sex. Hele, tady přišel Lopy, pojď se ukázat na video. Zadek nebo břicho u holky. Takže čus lidi, já vás tady vítám od toho nového videa. V tomhle videu jsme si pro vás připravili to nebo to. Vy jste nám něco napsali na Instagramu. Jestli bychom si radši vybrali tuhle věc, anebo tuhle věc. Jsem tady se svojí holkou Míšou. Zdravím. A my jdeme na to. Jako první věc tady máme takovou jako trošku tvrdou otázku. Mít zákaz do fitka, anebo nemít v životě sex. Míša, můžeš odpovědět. Mně se nelíbí ani jedna možnost. Co uděláš fitko doma, ne? Mít zákaz do fitka, anebo nemít v životě sex. Co uděláš fitko doma? Přesně tak. Takže radši mít zákaz do fitka. Žení fitka nepotřebujeme, dáme kardio. Ty vole. Pre-workout nebo bez pre-workoutu? No, 100% bez pre-workoutu. Už taky nepoužívám, maximálně Monstra. Já se vám kafe. Přes ani už to kafe ne. Celý život bez suplementů nebo celý život bez kamarádů? Co to je za zajímavou otázku? Samozřejmě, že celý život bez suplementů, jako suplementy nejsou tak důležitý jako kamarádi. Víč. Kuřecí alebo hovězí? Za mě asi kuřecí. Jako oba je dobrý, ale tak kuřecí je klasika. Za mě ze 100% hovězí, protože miluji hovězí. Ale častěji jsem kuřecí, ale mám radši hovězí. Zadek nebo břicho u holky? Tak co, Míša? To je ne, ale tak můžeš říct si ty. Tak já nevím. Nekoukám na holky. V tomhle smyslu. Ne, taky ne. Ne, já nevím. Asi oba je důležitý. A víc cením zadek, protože to je prostě... Vím, co to obnáší vydřít. Asi jo, zadek, no. Zadku si určitě všimneš víc, no. Ale záleží, no. Je to prostě komplex. Jo, někdo vypadá líp tak, ne? Je to prostě komplex, jo. Hezký to dohromady. Přesně tak. Většinou to jde ruku v ruce, že jo. To prostě nemůžeš mít jako hezký zadek a nehezký břicho. To je takový, nevím. Většinou, když je ten zadek hezký, jak většinou je hezký ten břicho. No právě jsem nedávno někdy viděla nějaký TikTok nebo něco takového, že jako buď to můžeš mít hezký zadek a nehezký břicho. Jakože prostě když chceš budovat zadek, že jo, tak musíš prostě vzít víc, abys to nabral, aby budoval ty svaly. No ale na druhou stranu, když pak hubneš a bys na to břicho, tak ten zadek zmizí. To je za mě pěkná píčina, že jo? Protože jako přeci, když nabíráš, tak nemusíš mít hnusný břicho, že jo? Jako... No ne hnusný, ale pořád bude hezčí v té dietě, jako by. Aspoň u mě to tak je. Když nabírám, tak moc nemám plochý břicho. Nebenčovat nebo nedřepovat? Já bych radši nedřepoval, protože miluji bench press, takže prostě bench press a rozhodně. Chodí do fitka sám anebo s přáteli? Za mě 100% s přáteli, protože prostě ten trénink je daleko lepší ve dvou nebo ve třech, než cvičit sám. Prostě se do toho nahecujete, jo, není takový, že tam jdeš jako sám a už prostě nemůžeš. Tak dost často se na to prostě vysereš, ale jakmile tam za tebou někdo je a řekne jí, hej, ještě další dvě, tak prostě nebudeš ten, co se na to vysere. Jo, je to tak. Jako oboje má něco do sebe, ale v poslední době taky radši s kamarádama, než sama. Či s kámošem. Jo, s kámošem lepší. A jo. Takže, fitko ráno nebo večer? Hele, nevím. Zimně asi večer a když je léto, tak ráno, protože v létě nemáš prostě takový to vedro ještě, nemáš žádný plány na večer, takže... teda máš plány na večer právě, takže tam jdeš radši ráno, zatímco v zimě prostě odpoledne večer, takový ten vibe večerní je asi lepší. Za mě rozhodně ráno, jako já ráno mám prostě nejvíc energie a nedokázal bych si představit, že by šel teďka jako v těch 6 večer, když už začíná stmívat a mám jako celý den za sebou, protože jsem stával poměrně brzo, že bych šel jako teďka cvičit a podat stejný výkon jako třeba ráno. No teď už bych taky nešla. Právě. Tak jako třeba po večeři večer. Jo, jasně no, prostě trošku odpoledne, jako to je v pohodě, že jo, ale pak jako večer už by mě to rozhodně nevyhovovalo, už prostě večer radši takový ty klidnější aktivity. Co je, třeba si pustit film, ne? Tak. Poje. Užívej. Měsíc bez kofeinu, anebo měsíc bez suplementace?
tak jako kofein je taky takovej jako takovej doplněk, jo, takže jako protože prostě je to takový, co tam něco přidáš navíc trošku a za mě má fakt velký efekt, když se používá přiměřeným měřítku, tak může být super a asi na žádných jiných suplementech jakoby jsem nevypozoroval žádný tak velký účinky, jako je kofein. Takže za mě rozhodně bez suplementace radši než bez kofeinu. Každopádně, každopádně určitě někdy zkusím to, že kofein vyřadím úplně. Teď jsem ho stáhl strašně moc a věřím tomu, že se dostanu na to, kdy už ho prostě nebudu pít, jakoby, nebo ho budu pít úplně minimálně, a nebo ho prostě třeba na nějakou dobu i vysadím. Mhm. Takový zblízka, jo? Mám zuby to. U zubařky jsem byl, to čistý. Já už je tmáno. Další věc je síla anebo svaly. Radši bys si vybral mít sílu obrovskou anebo sval. Obrovský. Svaly. Obrovský. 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 Já, 100% kdyby to nešlo jako... Jako... I když jako... Je to spekulativní samozřejmě. Kdyby to nebyla vůbec žádná síla, tak prostě nechceš být bez síly. Možná jako lepší být bez svalů a mít aspoň nějakou sílu, abys byl schopný jako v životě prostě fungovat. Ale na jednu stránku, jako kdyby to byla prostě průměrná síla, jakože průměrná, že dáš třeba 100 na bench a k tomu prostě budeš mít velký svaly a vypadat dobře, tak radši než dát, radši dám tu 100 na bench a budu vypadat prostě kurva dobře, než dát 200 a vypadat na hovno. Takže tak, abych to asi vzal. Takže za mě svaly. Každopádně, kdyby to bylo, co teď ti skáče do řeči, kdyby to bylo jakože vůbec žádná síla, že bych byl prostě slabý, vole, že bych tady ani třeba Míšu nezvedl do 50 kg, tak to bych nechtěl. To bych nechtěl a to bych radši měl tu sílu. Ale kdyby to bylo jakože menší síla a prostě pořádný svaly, tak radši ty svaly. Gymshark anebo Jim Beam. Tak jako Gymshark má super oblečení, líbí se mi to, každopádně nikdy jsem o nich nic neměl a Jim Beam je prostě klasika, používám jejich oblečení od té doby, co jsem začal cvičit a jsem mega rád, že s nimi můžu spolupracovat vlastně tenhle ten poslední rok, co vlastně takhle stočím, takže s nimi můžu spolupracovat, za to jsem mega rád, jsem s nimi mega spokojený s novýma produktama, co dělají, s oblečením, nosím to furt. Pokud chcete podpořit moji tvorbu, tak použijte kód Dominik 65. Tak. Bydlet spolu před svatbou, anebo až po svatbě? Ale jo, už se přestěhovala klidně hned. No, takže klidně hned. Klidně hned. Jako svatba je jenom asi něco takový jako navíc, víš co, něco, čím to trošku utvrdíš. Každopádně prostě... Box anebo MMA. Já jsem MMA je to, že se tam biješ prostě úplně vším možným, i tam kopeš, mají takový ty slabší rukavice, víš, jo. Tak tam úplně do sebe jdou. Třeba Conor McGregor. A box je... Já to nezleduju. Jméno mi něco říká, ale no. Tak to všechno. A box je třeba Mike Tyson, že jo. Prostě. Já znám jméno, ale nevybavím, kdo to je a nic udělá. No. Hele, tady přišel Lopy, pojď se ukázat na video. A náhodovka, do videa nám běhl Lopy. 100 000 views. Ahoj. Máme tady otázku, Lopy, na tebe. Aha. Kdy už začneš posilovat? Musím posilovat, ale to myslím, že vypadně mířený. Ty, víš, jako když jsem viděl tebe, jak cvičíš, tak jsem říkal, že jsem mu na kočínka. Radši kat nebo burk? Asi kat, no, jakože cítím se v něm líp než v bulku, ale v bulku se zase víc najíš. Jako každý má něco do sebe, ale jednodušší je pro mě asi ten kat než bulk. Přesně říká Míša, každý má něco do sebe. Ani jedno v extrému, prostě nechceš mít extrémní bulk, kde budeš vyžraný, nechceš mít extrémní tu, kde budeš na tak nízkém procentu tuku, že nebudeš moc fungovat. Takže prostě asi bulk, ale v tom dobrým procentu tuku, v tom, kdy se cítíš v pohodě, kdy nejsi přežraný a kdy v kojíku nabíráš svalovou hmotu. Trend Twins anebo Sam Sulek, jestli je sleduješ? Sleduju, no jakoby vím o nich, protože to se nedá tak nějak nevědět o nich, mě přijde jakoby, když třeba koukáte jako na YouTube a takhle, tak prostě se o nich teďka hodně mluví, hlavně o Trend Twins se mluvilo minulý rok hodně a o tom Samu se mluví teďka
hodně poslední dobou, protože prostě je mu kurva 21 a je obrovský jako kráva, ty vole. To nechápu. Nechápu, jak může být někdo takový obrovský 21 letech, ale samozřejmě látky asi udělají svoje. Každopádně viděl jsem od něho kousek z nějakého videa a Trent Twins, no prostě extrémisti. Já spíš podporuju tu zdravější, klidnější cestu. Ne, tyhle jsou extrémy. Každopádně můj respekt, my brody jsou prostě brutální. A další věc, co tady máme, incline bench press, anebo taky jakoby naší kmé lavici. Co máš radši? Incline je... Incline je prostě šikmý bench, anebo šikmý tlaky. Asi jak kdy, ale v poslední době asi radši tlaky než bench. No já jsem to na sebe pustila, tak radši tlaku. Kolik jsi tam měla? Moc ne. Ne, třeba 30. To je dobrý, ne? To je dobrý. Míša docela zvedá na ten bench. Občas. No, takže tohle to by bylo všechno pro tohle. No, a ty jsi neodpověděl. Já jsem neodpověděl. A jo, ty vole, já jsem neodpověděl. Hele, já víc tlakuju. Já mám radši rovnej bench a šikmej bench. Zas tak často nejezdím, spíš jezdím šikmý tlaky. Každopádně určitě přijde body, to zase trošku prohodím a budu to cvičit opačně. A to by bylo všechno pro tohle video. Pokud vás tyhle videa baví a chcete vidět další videa s Míšou, naše Instagramy uvidíte v popisku, takže se můžete na ně mrknout, pokud nás ještě nesledujete. Pokud máte zájem o to, o nějaký tréninkový jídelní plány, tak nás stačí kontaktovat. A uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čus. Čus.